Já ještě navážu k tomu pozměňovacímu návrhu týkajícímu se lidí pracujících na dohodu o provedení práce nebo o pracovní činnosti, kteří, a to chceme znovu zdůraznit, odváděli pojištění, přispívali do systému a v řadě případů tak řešili nedostatek částečných úvazků. Dohody o pracovní činnosti totiž můžou být až do 20 hodin týdně. A tito lidé představují zhruba 150 tisíc osob, kteří platili pojištění, pracovali často i u státních podniků. Často to byli učitelé na částečný úvazek, asistenti pedagoga, nebo třeba i pracovali pro Českou poštu. Zkrátka jde o úplně běžná zaměstnání. Známe lidi takto pracující všichni a nedostali vůbec nic. Ani nárok na ošetřovné pro děti, to jsme navrhovali na minulé schůzi sněmovny. A nyní budeme zkrátka znova a znova připomínat vládní koalici, že ponížený bonus dává smysl. Pokud by však neprošel, tak co s těmito 100 000 lidmi? Protože pak nezůstanou na holičkách jenom ti, kteří to pojištění platili, ale i ti ostatní, kteří ho neplatili. Ti by měli logicky z toho systému, jaký máme, mít nárok na rychlou, mimořádnou pomoc na úřadu práce. Ale víte, co se děje, když dneska přijdete nebo zavoláte na úřad práce, že nemáte žádné úspory, to je čtvrtina českých domácností, je vykolejená z řady průzkumu z mimořádného výdaje okolo 10 000 korun, takže v současné době zhruba čtvrtina domácností je logicky v naprostém jaksi riziku a ohrožení. A tito lidé na úřadu práce dostanou odpověď, ani to nepodávejte, ani to neskoušejte. Tu mimořádnou okamžitou pomoc stejně nedostanete. My to zamítáme. Protože to nedává smysl nechat lidi padnout ještě hlouběji, lidi, kteří pracovali, přispívali do systému, tak budeme ještě vedle toho pozměňovacího návrhu týkajícího se lidí pracujících na dohody právě předkládat návrh, aby vláda jaksi dala pokyn, aby se ta mimořádná okamžitá pomoc posuzovala podle aktuálního propadu, aby se neposuzovaly příjmy 3 měsíce zpětně a aby odpadly všechny ty povinnosti udělat šetření v místě a hloubkově prověřovat. Ať skutečně zamezíme tomu, že lidé zcela propadnou tím sítem pomoci. To jsou dvě hlavní věci, které jsem chtěla představit. Týkají se 100 tisíců lidí a jenom mě do e-mailové schránky, do mých kontaktů přistálo na 500 příběhů lidí, kteří netuší, co mají dělat a nevědí, jestli vůbec budou od státu mít nárok na nějakou pomoc a úspory nemají.